Aragorn! Nic. Jak se jmenuješ? Kováč. Kdo to byl a co ti prodával? Tady asistent Patrik. Jsme v parku Jana Svobody a máme tady dvě aplikačky. Ano, vyčkáme na místě. Čau, jste kluci. Co tady děláte? Tady máte kousek hřiště? Proč tam nejdete hrát? Ještě lepší tam hrát. Jo, zkusíme se podívat. Hele, kluci, příští týden bude fotbal. Budeme pořádat zase. Fakt? Tak se přijdete. Tak se uvidíme? Jo. Běžte, jo. Se uvidíme, jo. Dejte na sebe pozor.
Все сидят, все выходят. У всех, блядь, у всех стволы. Опа. Страцанный сад. Санто. Чао. Деньги мне давай. Дэнь, я тебя уже здесь жду, блядь. Курс пекаты, сидень пекаты. А чё так мало? Не делай, не делай, камрады, не делай. Про тебе я каждый день не делаю, воле. Мало спродал, мало достанешь. Ну вот, неделя вот получишь, вот. А про старого, как всегда. Ну, дик. Jako nějaký čurák sran, ale proto je mluvím, ty ve neděle, pondělí, vole. To se zdrhneš? Hoši, hoši, dost, kurva, dost. Lově máš, tak běž do piče. Tebe si chytnu. A ty co, vole? Co tady chceš? Ty to měreš taky? Co ty si jedeš, chodky? Co? Si myslíš, že budeš někdy gáďo? Ty tvoji poslední policajti tě myslíš, budou brát někdy? Jako gáďa? Furt budeš jenom ten poslední cigoš. Ty chceš, aby za tvou matka chodila do kriminálu? Vypadni ven. Vypadni, víš co? Это был твой сын? Jo, no. Myslím. Tak tohle si k nám nebude dovolovat. Nešťastí, nemáte vesti, už tady neuklízíte. Tady ten, co umí běhat, víš, tady ten. Ty jsi na mě budeš jim dávat vestu. Tak pojď! Ty mrtvo, za tohle chcípneš, vole, počkej! Kdybychom to zítra nahlásit, ne? Ale jede v tom můj otec. Ale víš, že po tobě půjdou. Já vím, ale co mám dělat? Si dělej, co chceš, mě to jedno.
s tím jinými. Ty suka, blě, pidaras. Suka, blě. Raz, blě. Dost, kurva, dost už. A ty vstávej. Tady jsi skončil. Zbav se ho. To přežiješ. Povleč se. Gáčo. Pohni. Víš to? Teď musíš vypadnout do prdele. Jenom tak se nevrátíš, kamaráde. Ty v tom zůstaneš? No, jestli něco vím. Jestli to, vole. A o mamu se neboj, něco jí řeknu.